Octagon nebo KSV? Trénink psychopatů 2 s Alešem Bejrem, dost možná se toho dočkáte. Před nějakou dobou si řekl, že s Pavlem Beranem nejste kámoši, je to stále pravda nebo se něco změnilo? Lidi, máme tady otázky a odpovědi, jednu z nejoblíbenějších rubrik na našem YouTube kanále dřív. Chci se k tomu vrátit, chci být zase zprostej, chci to být zase já, prostě já jsem já furt, ale vy jste má... Teďkonc budeme dělat otázky a odpovědi tímto způsobem a teď dobře poslouchejte. Veškeré vaše otázky do příštích otázek a odpovědí dávejte pod tohle video. Takže do komentářů pod tohle video dávejte otázky vaše do dalšího videa, co se týče otázek a odpovědí. Jo, takže prostě tady pod to video se ptej do příštích otázek a odpovědí, které budeme točit třeba, já nevím, za 14 dní, za 3 týdny. Jo, možná za měsíc, když se vás vychytím, což mám v plánu. Jo, čili komu to není jasný, tak je... Tak, jdeme na první otázku. Kdy si koupíš nový boty? Co tě do toho přijde ti tohle z toho dát otázka jako adekvátní? Otázka, kdy si koupíš nový boty. Co tě do toho ty kur... Shodou okolností nový boty mám. Mimochodem, co se týče těch mých legendárních bot, těch, to byly červeno-bílý Pumy. Nebo Adidasy. Adidasy asi. A do dneška je mám, chtěl jsem je několikrát vydražit, pak mi to bylo líto, byly to boty, ve kterých jsem dřepnul 350 kg, ve kterých jsem, absolvoval svý nejlegendárnější tréninky. Jsou to boty, které mají skutečnou hodnotu, asi je neprodám, protože jako těch pár tisíc za ně, aby, jako to mi za to nestojí, mám prostě Grznárovo boty, mám je já, ty koště. Je dobrá bulkovací potravina pivo? Jestli je dobrý pivo, jako píšou bulkovací, nebudu říkat bulk, bulk je k***. Kdo přede mnou řekne bulk, tak ať dostane rakovinu taty. I když je to ženská, přeju ti to s radostí. Jo, tak každopádně, co se týče, jestli pivo je dobrý do objemu, pivo je prostě alkohol, je to na druhou stranu, kdo nepije a nefetuje, tak ať zhebne. Jo, i když mor je vymícený, tak ty chytíš mor od klíště a prostě zemřeš. Prostě, jo, kdo to nedělá, tak umře. A kdo to dělá, tak umře taky. Jo, takže, aby bylo jasno. Ale ten člověk, který to nedělá, umře nešťastný. Nebudu k tomu nic víc říkat, je to tak. Octagon nebo KSV? Octagon nebo KSV? No tak jasně, že KSV. Ale kdo by, no jasně, že KSV. Boj na život a na s Lesím, boj na život a na s Brychtou. Jednoznačně teda asi, jelikož Brychta je fakt jako náš top fighter, prostě jeden z nejlepší prostě, takže asi jakoby s Lesím, protože ten úplně jako není v tréninku. Takže spíš jakoby se jedná o to, že Brychta v tréninku je, Lesy teďkon asi úplně nebyl prostě aktuálně, takže kdyby to bylo teď aktuálně, tak určitě radši s Lesím, protože s Brychtou by to bylo horší, si myslím. Tyjo, to je těžký, no, prostě v tom, v jejich nejlepší formě Brychta je vyšší, takže pro mě jako víc jako nepříjemný. Tak jako Brychta bojoval o titul KS v KSV, že jo, takže ono těžko říct, jo, já jsem spároval s Lem, s Brychtou, že jo, ale s Lesím ještě ne, takže nevím, ale myslím si, že jakoby, když je shlídnu jako objektivně, tak stylově by mě méně seděl Leo Brychta. Noc s nejhezčí fighterkou v Clash of the Stars versus noc s nejhezčí fighterkou z UFC, jednoznačně noc s nejhezčí fighterkou z Clash of the Stars, co budu dělat jako zápasnicí. Jako na druhou stranu, ty vole, ten testosteron, ty ženský, jako jo, ty vole, to jako, já osobně jsem jakoby na takový ty testosteronový ženský, takže s tím jako vůbec problém nemám. Na druhou stranu, Clash of the Stars, ty vole, za mě jedině, kam se s UFC, myslím teda aspoň co se týče pěkných ženských, tak. Názor na Tomáše Bureše. Názor na Tomáše Bureše, hele, s Tomášem Burešem se známe, s Tomášem Burešem, přátelé,
se známe 20 let minimálně. Jsme kamarádi, vždycky jsme byli a je to jeden z našich nejlepších českých kulturistů všech dob. Jedna z největších kulturistických legend, výborný podnikatel, úspěšný. Výborný člověk, to je člověk, na kterýho prostě dám ruku do ohně. Skvělej chlap, mám Tomáše hrozně rád, když se jako už teď dlouho jsme se nebavili, neviděli. Naposledy jsme se viděli někdy asi v roce 2021. Vždycky jsem mu fandil jako kulturistu, jsem ho miloval, protože byl fakt nejlepší tady u nás. Velký, tvrdý, brutálně silný, ne jak ty budny dneska. Ty gumičkáři a podobného, ty bezcenný. Prostě Tomáš Bureš je největší kulturistická legenda, nebojím se říct, hned po mně v České republice. Před nějakou dobu si řekl, že s Pavlem Beranem nejste kámoš, je to stále pravda, nebo se něco změnilo? Přátelé, jestli chcete vidět fakt peklo a chcete opravdu grznáre, jakýho jste už léta neviděli, tak jděte na Hero Hero, protože tam jsou ty mnohem peprnější, mnohem ostřejší otázky. Chci se zeptat, zda bude trénink s psychopatů 2 s Alešem Bejrem? Trénink psychopatů 2 s Alešem Bejrem, dost možná se toho dočkáte, protože už se něco punktuje. S Alešem určitě chcem něco spáchat, takže se podívejte. Jaká je linie mezi začínajícím, pokročilým a profesionálním kulturistou? Je to o získání profikarty nebo zkušenosti? Já řeknu, jaký je rozdíl mezi amatérským a profesionálním kulturistou. Obrovský. Mezi amatérským a profesionálním třeba zápasníkem, fotbalistou a tak dál je minimální, téměř žádný, s tím, že akorát profesionální sportovec se tím sportem živí. Ale amatérský je úplně stejně dobrý jako ten profesionální, v 90% případů. V kulturistice, kulturistika je jediný sport, je tomu jinak. Když jsi profesionál v kulturistice, tak jsi prostě obrovský. Jsi dvakrát takovej než normální amatér. Prostě ve vrcholovém nebo ve sportu, v celosvětovém měřítku, v globálním měřítku sportu je největší rozdíl mezi amatérským a profesionálním sportovcem právě v kulturistice. Jo? V kulturistice je to rozdíl několika tříd mezi amatérem a profíkem. V žádným jiném sportu tomu tak není. Jenom v kulturistice je rozdíl mezi amatérem a profíkem. V žádným jiném sportu tomu tak není. Takže je obrovský rozdíl mezi amatérským a profesionálním kulturistou. V řádu samozřejmě kill, jo? A celkově prostě, jo? Když vezmeš profíka, jo? Nějakého průměrného a průměrného tady amatéra, z mistrovství republiky, tak je tam obrovský strašlivý rozdíl. Jo, vemte si mě, jako bývalýho profesionála, 110 kg ve svalech a vemte si sebe, 80-90 kg prochlejch, ubohejch šlach, ty jo. Všimněte si, jak všichni jste byli proti mě bezcenný. Jste hubený m***y. Já byl proti vás obrovský, gigantický kulturista. Jo, takže to je právě ten rozdíl mezi profíkem a amatérem. Ty seš amatér, já byl ten profík, obrovský, jo. Samozřejmě to je trošku nadsázka, jo, berte to trošku ze srandy, jo, že je to také i myšleno. Ale prostě obrovský je profesionální kulturista a titěrnej je amatérský, prostě je tam rozdíl x kilo, x centimetrů všeho prostě, jo. Takže jediná kulturistika, v jediný kulturistice jakožto ve sportu je obrovský rozdíl, nebo je největší rozdíl mezi, nebo vůbec je rozdíl mezi amatérem a profesionálem. Kolik let děláš MMA? Hele, teď jakoby po těch letech, protože já jsem vlastně zápasil v roce, první zápas v MMA jsem měl v roce 2008. V roce 2008 jsem byl na amatérský lize, tam jsem něco vyhrál. Možná říct si tady jméno nebo jména těch kluků, se kterými jsem zápasil, který jsem porážel, ale to klidně řeknu do soukromých zpráv, nebudu tady troubit a dělat machra. A jsou to zajímavé jména. Každopádně pak vlastně jsem, že jo, dělal kulturistiku léta a k MMA jsem se vrátil v roce 2017 a od té doby furt zápasím. Takže si to spočítejte.